já vás tam od dnešního videa. V dnešním videu se podíváme zase tak trošičku do série Testuju hračky a podíváme se konkrétně na tuhle Pupsi Claw Machine, neboli to bude něco jako Pupsi a já nevím, jak se tomu říká v češtině. Každopádně, kdo jste úplně noví a netušíte, co je série Testuju hračky, tak série Testuju hračky je taková, kde já prostě otestuju nějakou drahou značku nebo jakože hodně levnějších hraček v jednom videu. A jsou to většinou hračky, které se děti přejou třeba na Vánoce, k svátku nebo k narozeninám, nebo prostě já nevím, třeba za vysvědčení a tak. A vy v tomhle videu uvidíte, jestli se vám ta hračka líbí nebo ne. Já zhodnotím její cenu, její kvalitu, její funkčnost a takovéhle věci. No a vy potom sami uvidíte, jestli si ji vlastně chcete přát nebo nechcete. Takže tohle je jedna z těch věcí. Pupsi už jsme na mém kanále otevírali milionkrát, nevím kolikrát, ale otevírali jsme takový ty potvůrky, otevírali jsme slizy, otevírali jsme kabelky, jednorožce a spoustu věcí a Pupsi je moje hodně oblíbená značka, takže velice doufám, že se vám to bude líbit a hlavně, že se to bude líbit mně. Takže my jdeme na to. Že tady jsem to odendala a mám to odendat ještě někde jinde. No dobře, tak za prvý je mi vedro, takže tak. A za druhý, tak zapomněla jsem vám úplně ukázat, jako co to je. Takže to, co si my dáme, to je taková ta prostě, já nevím sakra, jak se tomu říká, zapomněla jsem to. Takový ten hrací automat pro děti, kde si vytahujete ty hračky. A ono to bude asi svítit? No nevím, každopádně tady mám 1, 2, 3, 4 vajíčka, ve kterých bude sliz. Možná nějaký surprise a tadyhle máme jedno takovýto pětíčko, takže asi to vyndáme prvně, protože jak tak na to koukám, tak já nevím prostě jak na to. Jo, už to vidím. Au, takhle hezky se to vyndává. To nebylo moc funny. A máme první něco, v čem asi sliz není, a nebo ho teprve budeme vyrábět. Oh no. Ok, máme tady 4 barevné vajíčka a máme tady jedno pětíčko. A to pětíčko je nějaký surprise, takže to si potom taky otevřeme. Ale to už je prázdný, tady jsou návody. A tadyhle je ten automat. Oh, to bylo celkem jednoduché. Krabici dáme pryč. Tak podíváme se do návodu, kde teda píšou, doufám. Ne, co máme dělat? No tak, takže obsahuje víte co, rozbalíme si právě tu surprise, než já si přečtu všechno, co vevnitř je. Aha, takže tady máme odběrku, takže budeme vyrábět ten sliz. První surprise. V něm bude, nějaký další surprise. V tomhle zlatém bude nějaká příšerka. Ne, úplně vedle. V tomhle je 2x unicorn food, takže 2 slizy vyrobíme z toho. Zavírám. Tadyhle máme, takže tohle surprise, to budou podle mě asi ty příšerky, protože tady píše, že se tam nachází 2 Surprise Cutie Tooties, což jsou názvy nějakých těch příšerek. A v tomhle bude opět unicorn food, takže budeme mít 4 slizy. A teď se jdeme podívat na ty příšerky, ty budou určitě mega rozkošný. Můj ty bože, tak tahle je nejkrásnější ze všech, který jsem kdy měla. Že už těch příšerek pár mám, ale tahle je nejhezčí. Ještě si rozbalím tu druhou. A ta je taky strašně nádherná, ale možná se mi přece ta první líbí víc. Takže, kamero, doufám, že umíš dobře zaostřovat, protože máme tady 2 tyhle maličké roztomilé příšerky a tahle jsem říkal, že se mi líbí víc. Tady máme teda rainbow kočičku, která má
jednorožčí roh. A pak máme nějaký sluníčko, který blinká duhu, ale je to prostě hrozně roztomilý. A má taky roh. A oba dva ty rohy jsou teda třpitivě zlatý. A tady jdeme vyrobit sliz, takže víte co? Já musím vyrobit sliz a až potom můžeme něco dělat, protože tomu slizu trvá 20 minut, než stuhne. Takže mám tady vodu a já už teda vím, jakým způsobem se vyrábí tenhle sliz, takže návod nepotřebuju. Potřebuju všechny 4 vajíčka. Tohle bych jako měla potřebovat, ale nepotřebuju, protože já to udělám asi jinak. 2x odměrku a já to udělám tak, že ji dám přímo do toho vajíčka a uděláme ten sliz přímo v tom vajíčku. Tak, máme 2x. Do toho dáme Unicorn Food. A každý to Unicorn Food má vlastně úplně jinou barvu potom, když ten sliz uděláte, takže to je hrozně super, že vlastně ono se vám to zbarví až potom, co ten sliz stuhne, takže vy vůbec nevíte, co máte. Vypadá to trošičku, že to bude do růžová, takže na to jsem zvědavá. Zavírám. Teď budu tak půl minuty až minutu takhle třepat tím vajíčkem, aby se pořádně promíchaly všechny ingredience dohromady. No a takhle udělám všechny 4 tyhle slizy, až je udělám a stuhnou, tak se tady vidíme zase, takže nikam neodcházejte, protože vy mě uvidíte už za 3, 2, 1. Jsem zpět, ale jsem zpět ne s hotovými slizy, jsem zpět ještě dřív, slizy teprve tuhnou, ale já jsem přišla vyzkoušet no, jak tomu říkáte? Já jsem úplně zapomněla, jak se tahle věci říká. Ale jakože tohle je první taková věc, která by se asi stát neměla, protože se to tady takhle pěkně blbě zasekne. Oh no! Povím vám, že tohle je hruza. Já tady mám svoje baterky. Maxi! Jo, no je to zapí, ale vy můžete mít se zvukem nebo bez zvuku. Tak se podíváme, jak zní ten zvuk, ne? Co svítí? Bez zvuku. Tak jo, to bylo velice zajímavé. Teď jste viděli, jaká je moje kočka Dement. A který sliz já jsem dělala jako první, asi jeden z těchto. Tak se tam podíváme. Vyteklo to na mě! Bude to chvilku trvat, takže jak jsem říkala, uvidíme se tady, až to bude hotový. Ok, we're back. Asi po 15 minutách, kdy jsem zkoukla zelené vajíčko a vypadá to, že by ty slizy už jakože mohly tak nějak být hotové, protože tadyhle můžete vidět, že tady už máme hotovo. Takže mám takový pocit, že ta zelená byla první a dobývá se sem Maxík. Ale Maxíku, ty to strašně zlobíš. Tak já mu jdu otevřít. No tak pojď. Jdeš za mnou. Ach jo, tak pojď, no tak pojď. No tak pojď, honem. Hop. Hop. No hop. Maxí, hop. No vidíš. Takže tadyhle můžete vidět, ten sliz je úplně úžasný. Fakt skvělej, líbí se ti, Maxí. Líbí se ti sliz. Tak ten je fakt skvělý, takže ten já vracím. To je perfektná věcička. A jdeme na další. A tadyhle do toho, sice to má malinko moc, ale to nevadí, dám to sluníčko. A to dám sem. To je fajn, takže to bychom měli. A já nevím, jak to budu teďka hrát, aby byste viděli, že to hraju, ale zároveň jsem to doopravdy hrála. Tak počkejte. Nahoru, dolů, zvednout, OK. Jsme připraveni na hru.
Zapínám hudbu. A jedem. A hádejte, co máme? Máme sluníčko. Tak to je fajn. Tak já teď musím vydat ještě ty další. Ale nevím, jestli vám ta hudba nevadí, protože mě jakože docela i jo, takže já ji tady někde vypnu. Maxi, co děláš? Můžeš mi vysvětlit, proč tady hrabeš na moje plátno? Já nevím, co říkáš, musíš mi to vysvětlit. No. Co špatně, Sliz? Smrdí to, viď? Nevím, co mám dělat. Nevím. Tadyhle mám takhle rozdělané tyhle ty věci. Dám je sem. Oba dva panduláky dám sem. Budu se dívat jinam. A prostě zavřu jednoho z panduláků do jednoho toho vajíčka. A teď tam zavřu toho druhýho. Tak, máme to. Neviděla jsem, kdo kde je. A dokonce jsem se trefila i barvama, tak to je fajn. A teď si určíme, že já musím najít to hezký sluníčko. Jo. Musím prostě vytáhnout to sluníčko, takže já si vybírám to tmavě růžový. Jo. Tak jdeme na to. Jak to, že nebyl zvuk? Myslíte si, že je to tím, že jsem vypla zvuky? Asi jo. Tak jo, tak jdeme se podívat, co tam je. No, netrefila jsem se, je tam barevná kotička. No tak to znamená jenom jediný, že musím teďka najít to sluníčko. Tak jdeme na to. Let's go. Sakryš! Sakryš! Ne! Jej! Jej! Sluníčko! Sluníčko je tam! Tak jo, takže tohle z toho bylo všechno z dnešního videa a já vám teď ještě řeknu, co mám v plánu. Takže tadyhle ta vlastně takováhle hezká Pupsy Claw Machine věc, až zjistím, jak se jmenuje, protože jsem to zapomněla v češtině, tak takhle už hezká nebude, protože já ji předělám celý její design, tím, že asi to nějak prostě tady přelepím na svůj určitý design a udělala bych z toho celou vlastně svoji sérii, tím, že tadyhle ty vajíčka by vždycky vevnitř sebe něco měly a já bych prostě něco dělala. Ještě to nemám vymyšlený, ale vymyslím to, takže určitě se můžete těšit, že zase někdy vyjde video s tou Claw Machine, s tímto automatem.
A jo, takže tohle je všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, vidíme se příště a ahoj!